za dvora, je daleko krásný hrad. Thank you.
hostí Lesička a ten nám zahraje písničku, která říká něco o tom, co bude následovat. Víte, co bude následovat? Kromě toho, že za chvilku končíme teda, no? Ale co bude následovat další měsíc? Zima. Listopad. Listopad nastává, patří pro vás. Thank you.
a za chvilku bude konec, tak ještě si sedněte, pak už zahrajeme.